Na Country Rádiu posloucháte knižní hitparádu. Připraveno s internetovým knihkupectvím Kosmas.cz. Hlouběji do minulosti než předchozí kanadský je posazen nový román český. Asi před 3 týdny ho autor a současně vydavatel Ladislav Miček, studio Dokument a forma v Uhřínovicích, křtil na zámku ve východočeských Doudlebách nad Orlicí. Proč tam? Protože jeho ústřední postavou je někdejší pobělohorský emigrant, generál švédské armády Jan Varlich z Bubna. Legitimní předek historických i současných majitelů zámku, který tehdy přijel za císařským generalisimem Albrechtem z Valdštejna, vévodou Frýdlantským a Zaháňským, nabídnout mu jménem českých nekatolických stavů a se švédskou podporou českou královskou korunu. Proto je Jan z Bubna ústřední postavou knihy, volně navazující na Mičekovi předchozí příběhy Smrt panského písaře, Hledání čtyřokého a Poslední haltýř, spojené osobou císařského důstojníka podplukovníka Pavla Bláhy, který vystupuje i v tomto nejnovějším románu s názvem, ten jsem zatím neřekl, Ještě nenadešel čas, což je klíčová věta z dějin, neboť právě tou Valdštejn odkládal čin, jímž by byl možná změnil historii naši i celé Evropy. Aby bylo docela jasno, upřesním, že děj románu se tedy odehrává v letech 1633 a 34, kdy, jak známo, byl Valdštejn v Chebu zavražděn. Z jiného úhlu a na jinou minulost vzpomíná další knížka, tentokrát drobná.